Hlavní město zpracovává analýzu možného vypovězení smlouvy s Metrostavem. Není spokojeno s tím, že se na stavbě tunelového komplexu Blanka už po třetí propadla zemina. Poškozeno se cítí být jak hlavní město, tak osobně i někteří jeho zástupci, včetně primátora. Rada také představila plán všech úkolů, které na propad v Dejvicích navazují. Rada v termínu ihned s kontrolním termínem 20. července požaduje po dodavateli stavby neprodlené okamžité zajištění bezpečnosti a trvalé průjezdnosti dotčených tramvajových tratí v blízkosti vzniklého propadu, prověření bezpečnosti všech komunikací, které by mohly být dotčeny stavbou městského okruhu. Na parkovišti u budovy Ministerstva kultury stále probíhá vyšetřování, ale na místo propadu se ještě nikdo nedostal. Zpracovává se projektová dokumentace a podle všeho se dělníci do místa havárie dostanou až za několik týdnů. Alespoň už se ale zúžil okruh možných důvodů nehody. Jsou celkem možné tři příčiny havárie nebo jejich vzájemná kombinace. Za prvé, do nadloží tvořeného hlínou s praší a jílovcem se mohla dostat voda, která skokově změnila jeho vlastnosti. Za druhé, vedení společnosti v tuto chvíli připouští i to, že jedním ze spouštěcích mechanismů havárie mohlo být i případné lidské selhání při dodržování technologického postupu výstavby. A za třetí je nutné vyloučit i možnou nepřesnost v projektu z důvodu anomálie v inkriminovaném místě ražení jednoho ze dvou tubusů tunelu. Metrostav se zaručuje, že práce na tunelu pod ulicí Milady Horákové jsou ve 2,5měsíčním předstihu a tak nebude zprovoznění Blanky nijak ohroženo. Otázkou ale je, jestli společnost celou stavbu vůbec dokončí. Magistrát chce mít výsledky šetření včetně přijatých opatření při dalších pracích k dispozici nejpozději 30. září.